Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Thank you.
Ukončete prosím vstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího Škoděve. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum Českých na linku C. Příští stanice Můstek, přes na linku B.
Thank you.
Tam jsme byli sem tam, jo, tam jsme dojeli, tam jsme stáli.
tam jde pár jako mohlo být tam se rozjet. Jo. Spíš to tam docela. A je to hrozně tam bylo úplně fůl. Kdyby jsme na to nešli, kdyby tam nesedl ten junior, tak jsme se tak nesedl. Tam bylo úplně. A to už jsme se dostali, že? Tady jste návratní telefon. Děkuji. Teď jsme na autobusu. Něco potřebovalo, protože tam ještě jsme špěli, ale nebo můžeme stát.